Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorované Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Odshots! Objednal jsem si papání, objednal jsem si zase stripsy s ranulkama, protože ta pizzerka mě to nezhledá, já nechápu, jak funguje. Ona je legit pure RNG. Takže já lucky. Popcorn, odběr a like. Ty kam co se stane, ale? Když zkombinuju Pilsner Urquell a čenka. Monster Ultra Red Zero Sugar. Tak schválně. Co jsi udělal v Ústí v tom bytě, jak jsi říkal, že to řekneš, až budeš na Maltě? Sorry, jestli jsi to už říkal. Hele, nic, nefungují tam zásuvky, 4 v kuchyni. Protože jsem si objednal mixer Ameriky. A zapojil jsem mu do evropské zásuvky a on vybouchl. S nimi 4 zásuvky. To jsem hodně nasraný, protože jsem na ně čekal 2 měsíce. Počkej, však, já jsem to konečně išel zatočit, ale hneď mi chytila ruku. Hneď mi chytila ruku, já jsem to konečně išel zatočit, ale hneď mi chytila ruku. Pizdy, já jsem se sem trošku otočil. Nie, ty si ma chcel vyhodit z toho. Čo jsem chcel? Ty si budeš točit. Já jsem chcel vyhodit z kolotoča, chápete to? Chápete ten rozum? Podrž ich na chvíločku. Nie, nie. Už jsme skoro dole. Nerob mi, nie. Už jsme skoro dole. Nebudeš to točit. Ivan. Danny. Danny. Co natáčíš? Ty vole, dívej. Do kundy vyjebany. A ten blesk do toho, ty jsi se zlekla nebo co? Ne, mě to prostě vyklouzlo. To je nějaký znamení, kurva, nebo tam už nemůžu. To je nějaký znamení. Ne. Proč to zhodila? Mě to vyjelo z ruky. Ale jakoby je to nějaký znamení, nebo co? Ne. Kurva, moje ocel, já už nemožnou. Tě píše Flufe, ty jsi stripter, tanečník u tyče. Tak řekni, jak to je. Řekni to. Víš, když se večer zhasne, tak přijdu do tvých fantazí a snů. A budu se tam natřáset. A? Budu se tam kroutit. Cítil jsem, jak mi voříšek škrábe mandle. Či máš bobra? No možno, takého středného. Že máš moje najíst? Jasne, celou ruku. Víš, dáš takto z ruky a ono se zberi celou ruku. Já bych sem počúvala hudbu, mami. Tam si pak mužko. Na čo si zaplatila za veľakých dižokejov kurva z celého sveta, keď zebereš si domů rejprák a ideš svoju hudbu počúvať? Mami, jo. Jakú debilou. Co? Na čo si si zaplatila? Píte. Mama, ale... Tak za stanovačku to môžeš ísť k váhu a tam stanovať normálne. A zeber si rejprák. A tak ti bude zahrnú, lebo nevíš na poletí. Co tohle bylo ještě? Jsem tě za monstru. Čau, doutry. Počkej, co? Počkej. Co ti jebe, dropal jsem šturma na chod do piče, do behu! Nerob! Nerob!
Nerob! Nerob! Nerob! Nerob! Je, ale... Vieš, keď som mal, že 14-15, to všetko bolo také... Jebe, jebe! Však ale on ju toto sexuje ju do zadku. Vieš, a bol som taký, že... Mama! A to sa môže? A teraz proste... Čo ti jebe? Dve veci sa dejú. Your ass if you don't start blocking. Kurva! Pardon. Jsem se do toho trošku vžil, omlouvám se. What the? GG. Nevím, asi pojedeme traktorem, Katalíno, je to v piči. Je to v piči. Give me that fucking feel. Ona se sem ani nedostane teď, ne? Ona neumí skákat najednou. Nás to, nás koč. Já se vyseru na to. Jo, počkej. Kamže to je homeless nějakej? Mě to spadlo, kurva! Vyfotil 4K fotku. Kajs, tohle vidím já, jo. Si můžu málovat, ty kokot. Sambu drž, nebo tě... Fuck, pošlu do sběru. No a co, co tady probírali, jak to jde, no, jak to jde s tím výzlem, co tam... Kama, můžeš mě říct, nemá dostat spolupráce s Logitechem, protože má to vás nějaký sluchátka totálně od sraček, prostě zalepený. Daily ho, ho, se prostě nevezme do... Nebo tak... Genový... My jsme probíhali, to vám řekl paní s Basivem, to není podle, ale prej můžu to, bejče rivka, že už to není zakázané. Jova! Pravdu, takže můžete ke mně? No jasně. Od kdy je z tebe Jedi do píči? No, stahuje se... Počkej, když pojedeš do Japonska a poškáš tam třeba se to holku a pak se vrátí do Česka, můžu tě to zavřít, protože tam je to legální. Když to budeš mluvit česky teda. No, jestli budeš prcat v češtině, tak asi tě zavřu. No, ne, konec Pepo. Já se nějak tomu budu, ty vole... To jsem se já sanadal, ty vole, takový věcí, ty vole, úchyl. Já tu. Normálně odprávaj. Na mě hovoríš? No jasná, a čo máš za problém, je Viti? Prečo trepeš? OK. Čo sa staráš do mňa, je Viti, na hlavu? Staraj sa o svoje. Kámo, nejaký 50-ročný týpek mi bude pičovať. Čo ti jebe? Prosím, to je súkromný pozor, máš, máš povolenie? To vymáš, čo ty kameruješ? Vymáš to okážne, vymáš to okážne, vymáš. To je live stream, jebe seba. Nie, vymáš to, vymáš to, teda hneď každá. Vymáš to. Čo tu kameruješ, píče hovorí, vymáš to, ty oni. Vymáš to, ty najbej. Vymáš to kam, a najbej teda tu. Dobre. Nekameruj, čo vy vidíš? Vymáš to, dávaj, dobre, vymáš to pred nami. Kam, ale já nevím, jestli on se chtěl zrovna odejít, anebo už jako viděl, že na ní nabíhá, ale on to sám prostě chtěl zrovna odejít, ty pičo. Prostě zrovna chtěl odejít a prostě dostane rush, no. Unlucky. Ej, na kameru má!